Mate, hej, co, co more, co, co řekni, hej, co? No tak, jsme na pracáku, hej. Jsme na pracáku, někdy na sociálce, někdy nepracujeme vůbec, protože se nám nechce. A co? Co ty chceš more, co ty? Ta ví, jste nás zastali z východního Slovenska, narvali jste nás do panelaku a řekli jste, hej, máš tu teplou vodu, tak žij. A já žiju, žiju tady s teplou vodou. Někdy i studenou, hlavně studenou, protože neplatím. Za to můžete ví. Za to můžete vít. Vy, vy jste nás zahnali z východního Slovenska do panelaku a mysleli jste si, že co, že my řekneme a socialismus? A pak přišla revoluce a vy prej Fuckov? se zpátky na Slovensko, kap do jiného státu? Přes hranice, mabutíka, ceržikov? Co? Vodka se čaroví, si se zbláznila, ne? Co? k krajině, jsem kráva, jsem kráva, ne, nejsem kráva. Rozumíš? Hej, more. Prostě řeknu ti to na rovinu, žijeme tady v jedné zemi. Musíme se mi radí prostě, hej. No, já jsem černý, mám komplex, promiň. Promiň, promiň. Ale vy všichni koukáte na nás úplně jak hej, kdyby jsme byli černí. Co pak mám, mor? Hej. Už se začnete chovat slušně. Tohle bylo video pro všechny rasisty, abyste si hodili klikou. Prostě musíme se s nima naučit žít a hlavně musíme je zapojit do společnosti. A to bylo velmi inteligentní, že? <těk> Hej, mury!